Čau, se zpátky v naší sezóny za New Jersey Devils. Dneska nás čeká zápas proti Carolina Hurricanes. A bude to zápas na našem domácím ledě v Prudential Centru a doufám, že tedy budeme pokračovat v té vítězné sérii. V našem týmu máme několik zranění, zranilo se pár obránců, nicméně se vrátil Larson, vrátil se snad i Peter Herold, takže to naše obranné jádro už se snad trošinku zlepšuje. Já jsem měl pár změn v sestavě, trošku jsem to proházel. V brance opět tedy Cory Schneider po Clemensonovi, nakonec to počítač takhle určil, já jsem u toho zůstal. A v brance Caroline by měl být Chudobin. Takže docela slušný brankář a pozor, teď jsem si mal jenom Lasňák a Larsnem, naštěstí ta hra to neumí vyhodnotit, tak je to dobrý. No a pojďme do zápasu, Travis Ajax zkouší zahrát proti útok Jaromír Jágr, první střela na Chudobina, bohužel neúspěšná a pozorná Erika Stola s Jiřím Tlustým, Stol, stále Stol, tak kleda Sekera, Andrej Sekera vystřel na Cody Schneidera, ten poprvé musel zasahovat proti téhle nepříjemné střele a je tady přerušení hry. Vidíte, poslední 10 zápasech stále 7 výher, 3 porážky. Doufám, že v té vítězní volině budeme pokračovat. Dejnu Zubrus, který se povýšil do druhé liny a teď perfektní střela. Ještě Zubrus, střela na Klau a škoda, ten netrefil skoro odkrytou bránu, Chudobin už byl na ledě a to byla velká šance, škoda, jsme ji nevyužili. Takže stále tedy bez branek. Pozor teď na Carolinu, která zakládá další útok. Alexander Semin, mimochodem nejproduktivnější hráč Caroliny v téhle naší simulaci, má 52 bodů v 57 zápasech. Tak výborně jsme teď zastavili útok Caroliny, Salvador a vysílal předu Henrika, ten dává Zubrusovi, Zubrus to zkouší po křídle, Zubrus, zase jeho dělovka, ale brankář Chudobin se to pohlídal. Stol, Semin, stále Semin, a hezkého Židlický zastavil tvrdě na modrý čáře. Tady Židlický dává na Henrika. Adam Henrik, no, Henrik čeká, ještě přidává na Havláta, Martin Havlát nedal gol, škoda. Ryder, ještě Michael Ryder, zkusil znovu překvapit Chudobina, ale mířil vedle. Ale držíme pásmo, Ryder dává na Merila, ale ten trefil jenom McClementa, takže už jsme byli vytlačený z útoční třetiny. A Carolina zkouší, co by se Hanzuš, stále Hanzuš. Harrison a jeho dělovka bohužel končí v síti. Byl tam ten kotouč odražený některým, nevím jestli našim hráčem nebo někým z Caroliny, na to se ještě podíváme. Každopádně byla taková smolná situace, ano, takže to bylo odražený od někoho z našich hráčů. Harrison, podívejte se, jak vystřelil. A Havlát možná byl ten... Ne, tak nevím, jestli to... Já posledně to měnilo směr. Možná Gionta, těžko říct. Každopádně Harrison to po ledu hezky udělal a bohužel tedy Cody Schneider inkasuje gol a prohráváme 1-0 v polovině první třetiny. Nevadí, musíme se snažit tedy vyrovnat co nejdřív. Tutu byl zastavený tvrdě. A Rutum to platil. Tu má Rutu na Tutu a Rutu. Tutu ještě prázdná brána a není to gol. Tak teď náš třetí útok předvedl krásnou akci, ale bohužel to nevyšlo. Pozor teď na protiútok Caroliny Linholm. Stol, Folk, prudká střela zblokovaná, než, ještě Melon, výtečně, Cory Schneider teď, Folk, ještě drží, ale Caroline na pásmo, Sekera vystřelil modrý, než, to je Riley Než a kotouč jsme nepodrhl znám vyhodit, ještě další střela, Cory Schneider výtečně, tak teď zahrozila pro změnu Carolina a bylo tam asi 2 nebo 3 nepříjemný střela Cory Schneider, ten je naštěstí stihl pochytat. Zvládl to. Takže je tam náš první útok opět. Zajíček, Jágr, Kamaleri a hezká dělovka. Naštěstí vedle brány. Ale pozor, stále Caroline drží kotouč v naší třetině. Dwyer a výborně Kamaleri a Jaromír Jágr konečně nás trošinku osvobodí a můžeme založit proti útok. Jágr hezky zádama Stamajer před brankou Zajíček. Škoda, nedostal se k zakončení. Byl v dobrý střelecký pozici. Pozor na Dwyera. Ten jenom nahazuje za bránu, tam bude pít Herold, výborně. Neprodal se nám ale rozehrát, až teď na podruhý Zajíček na Jágra a Jaromír Jágr zkouší netradičně po levém křídle. Jágr objíždí bránu, Jaromír Jágr stále před brankou Zajíček, gól, jenom bráno 1-1, krásná kombinace Jágr-Zajíček a Travis Zajíček dává vyrovnávací gól, velmi důležitý, 2,5 minuty před konce první třetiny. Tak mám velkou radost, že jsme dokázali takhle rychle vyrovnat a před konce první třetiny tedy vyrovnáváme stav a začíná se opět od nuly. Tak to mám velkou radost. Na ledě čtvrtý útok, Gionta, Havlát, Ryder. Gionta nevyhrál vazování, takže bohužel pozor, McLemen, Hanzuš stále u kotouče, hezky Cody Schneider, Židlický už si sebral kotouča, rozehrává náš útok, Ryder,
Ryder, ano, dostal se do toční třetiny. Ryder zkoušel přidávat na Giontu a ta přidávka byla zblokovaná. Ale ještě tam Havla srazil McClementa trošku zbytečně a je to 5 minut plus do konce utkání, takže nás čeká velký oslabení. No a Martina Vlád už nezahraje zbytek zápasu. Tady to bylo trošinku zbytečný, v útoční třetině takovýhle faul zavít zezadu, takže to si Martina Vlád asi zasloužil. Bohužel tady si bude muset hlavně na začátku druhé třetiny bránit, ale ještě Mike Kamady zkouší oslabení, vystřelit, ještě Gomez to zkoušel z úhlu. Takže měli jsme dvě dobrý šance teď na začátku našeho oslabení. Ještě 22 sekund zbývá první třetině, ale pozor na Carolineu, výborně. A opět vyhazujeme kotouč. Takže první třetině už se asi nic nestane. Vypadá to, že půjdeme do šaten za stavu 1-1, no ale čeká nás na začátku druhé třetiny ještě 4-minutové oslabení a budeme muset vydržet. Takže je tady konec první třetiny. Carolina se dostala záhy do vedení, nicméně Travis Zajíček po krásný přihlásce Jaromíra Jágra dokázala vyrovnat. Viděli jste, že utkání je celku vyrovnaný, jak na střely, tak na góly. Na střely je to 8-8, na góly 1-1, tak uvidíme. A teď tedy nás čeká to oslabení na začátku druhé třetiny. Pojďme na to, Eriksson. Narád se bránu a výborně tam byl Zajíček a vyhazuje kotouč až ze brankáře Chudobina. Takže Carolina to musí zkusit znovu. Justin Falk dává na Andreje Sekeru. Ten dopředu vysílá Erika Stola, ten nahazuje panu mantinelu, Židlický musí sprintovat. Pozor, přidávka na Jonas Stola, ještě dorážka. Naštěstí brankář Korišlejder si to pohlídal a nepodařil se nám vyhodit kotouč. Zajíček snad teď to dokáže, výborně. Zajíček a Adam Hendrik se dostává do breaku. Adam Hendrik proti Chudobinu, Hendrik a nepodařil se mu dát tu kličku. A ještě získal kotouč. Jelinas vystřelil. Ta škoda, že Adam Hendrik nevyužil ten nájezd, co měl na Chudobina. A pozor na daleká přidávka na Jona Stola, ale naštěstí náš obránce. Myslím, že Jelinas to udělal dobře a už jsme u kotouče opět my. Scott Gomez. Gomez vystřelil. Na Chudobina, ale ten nepustil střel. Mimochodem teď řeší se po konci sezóny, co bude s Gomezem, co bude s Jordanem Tutu. Tady s těma hráčema, který teď v New Jersey Devils docela překvapili v téhle sezóně a končila jim smlouva. A mluví se o tom, že nejspíše Lou Lamoriello, manažer New Jersey, podepíše i na další rok. Protože tady ty hráči Gomez a Tutu hráli opravdu skvěle tuhle sezónu. Podařilo se jim, předčili svý předpoklady. Takže budu docela zvědavý a přál bych jim docela, aby zůstali New Jersey Devils na další rok, tak uvidíme, jak to dopadne. Tak zpátky k téhle hře, stále hrajeme v oslabení, ještě minutu a čtvrt, zatím se bráníme docela dobře, stále 1-1 a hezky jsme tam udělali, Adam Larsen tam sebral kotouč a Henrik ale do offsideu, takže se bude vazvat modrý čáry. Takže Adam Henrik proti Jiřímu Tlustému navazování. Výborně, Adam Henrik úspěšnější, Zajíček zaváží do útoční třetiny. Stále Zajíček šetří čas, ale nakonec ho Lindholm zastavil. Ale Zajíček mu kotouč sebral zápětí, ale škoda, ta přilávka na Židlického neprošla. Pozor teď na protiútok Caroliny, střela na šestí vedle. Uf, teď Larsen musí zabojovat, výborně, vybojoval puk. Alespoň podle mantinu a tam je hráč Caroliny. Larsen střílí od modrý čáry. A až teď Adam Henrik zastavil akci, ale zase jsme nevyhodili až teď. Travis Zajíček a už posledních 8 sekund našeho oslabení. Zajíček to zkouší sám. Zajíček dostal se, ale ke střele, ale ta byla zblokovaná. Lindholm, ale krásně ho tam Salvador zastavil. Lindholm nadává Zajíčekovi. Hezká střela, ale bohužel skončila za brankářem Chudobinem. Merrill, ale nepodařil se mu odehrát na Salvadora. Už jsme po plném počtu. A pozor na protiútok Caroliny, Tlustý. Podle mantinelu, tam bude Salvador. Asi jo, výborně. Ray Salvador zahajuje náš protiútok. Salvador zkouší to nakonec sám, ale nakonec zastavené, ještě Zubrus to zkoušel backendem. Salvador tam ležel na ledu, nakonec se zvedá, tak není zraněný. Pozor na McClementa, McClement, jeho dělovka vedle brány. Hans už ještě nahazuje před bránu, no, teď jsme měli kliku, teď brankář Schneider nevěděl, kde je kotouč. A Jaromír Jágr ušel se po další době na ledě. Jágr stahovačka, nakonec ještě Gionta. Tak Chudobin teď se zaskvěl skvělým zákrokem a překazil kombinaci dua Jágr Gionta. Škoda. Skor Gomez navazování, tam ten třetí útok, Gomez, Tutu a Rutu, můj oblíbený, jak vždycky říkám. Možná jsme nevyhráli vazování. Ještě tam bojujeme o kotouč. Ale ne, nakonec má Carolina, dlouhá přidávka na Lindholma. Pozor, Herold udělal chybu, vyjel si podě Lindholm a je to 2-1. Pete Herold tam udělal trošinku chybu, vystartoval proti Lindholmovi moc brzo a ten ho v klidu obhodil, objel, no a pak jel sám na Corio Schneidera krásnou kličkou. Ho překonává, no a dává druhý gol Caroliny, dostává se Carolina tedy opět do vedení.
a stav je tedy 2-1. Budeme se snažit tedy co nejdřív vyrovnat. Máme před sebou ještě polovinu utkání, než času dost, ale doufám, že se nám to podaří co nejrychlejc. Takže to mě mrzí tady ten gól, ale byla to chyba opravdu našeho obránce Petra Herolda, který teď právě u kotouče. Herold, ale zase udělal chybu, nadal přímo Stolovi. Herold dneska nehraje úplně nejlepší zápas. Harrison, blokovaná střela, tlustý, tam je Láb. Oh, teď se ani se Dwyer tam vystřelil, Merrill nakonec získal kotouče. Jaromír Jágr může zkusit znovu jít dopředu. Jágr, jeho dělovka, vyráží Chudobin do rohu kruziště, tam je Lájez, tlustý. Dává na Dwyera, vrací tlustému. Carolina i náš tým střídají, Erik Stoll nakonec podle mantinelu a jde vystřídat. Scott Gomez tedy získal kotouč docela lehce a může rozehrávat na Rutu a Tomo Rutu a byl zastavený krásně tím bodyčekem. Holmström, Hanzuš, Hanzuš názduje podle mantinelu, Erik Jelinas, náš mladý talentovaný obránce, tam byl naštěstí dřív Tutu, dává dopředu na Rutu a Tomo Rutu. Dělá se tam prostor, je tam ale sám, nakonec ho Hanzu už zastavil opět, škoda. McLemen, pozor na McLementa, Lars mu jede naproti, McLemen nakonec nahazuje, Jordan Tutu se hezky vrací, ale nevybíjel kotouč, nakonec tam byla srážka, to byl Semi, nakonec ne, bitka ne, žádnou bitku nepotřebuju teď, Klau. Klau kotouče a jeho dělovka, brankář Chudobin vyráží za svý záda, bohužel ne do sítě. Hemsi. Teď ho tam hezky atakujeme Stola a Klau vybojoval kotouč, střela na Chudobina, škoda. Dobrá šance, Alexander Semen už u kotouče, Gerb. A je tady poslední minuta druhé třetiny, Michael Ryder za naši bránu nevybojoval kotouč, ale nakonec tam bude Salvador, Gionta, dává na Rydera, tak co ještě možná vystřelíme, Michael Ryder, zkoušel to mezi betony, ale Chudobin to všechno zvládl a přerušuje ještě hru. Takže se bude vazovat v obrané třetině Caroline na poslední 4 sekundy druhé třetiny. Už se asi nic nestihne, ne. Ani jsme nevyhráli vazování. Takže před náma tedy je poslední třetina. Nás čeká důležitý úkol samozřejmě vyrovnat co nejdřív. No a pak dát nějaký třeba gól na 3-2. Uvidíme. Zatím máme mírnou střeleckou převahu 17-15, ale není nám to moc platný. Caroline je efektivnější. Je to celku ale vyrovnaný zápas, takže já si myslím, že oba dva týmy mají celku dobrou šanci. Dwyer teď hezky a Zajíček získal kotouč, ale nemá rychlost, bo podívejte se, jak mu hipčekem ho zastavil jeden z hráčů Caroliny. Teď Stoll, hezky Larsen ho zastavil, Zajíček, může to zkusit znova tedy, Zajíček a jeho dělovka odráží se do ruku, když tam je Jaromír Jágr. Jágr nadá přebránu na Zajíčeka, ale Andrej Sekera se tam vrátil včas. Kamaleri bojuje se Sekerou, Sekera rozhrává Fulka na tlustého, Erik Stoll. Podle mantinelu a tam bude Erik Jelina s přehledem a znova dává na Jaromíra Jágra, který i když se mu dal na pravý křídlo, tak stále se drží na tom levém v tomhle zápase. Nevím, čím to je. Jágr! Hezká strašně Zajíček, zkusí Jágr dorážka! Škoda, Chudobin to zase pokryl. Folk s Jágrem bojuje, ale Folk nakonec udržel kotouč. Stoll dává na Semina a Jelina ho tvrdě zastavil, ale čistě naštěstí. Zubrus stále zubí. Zubrus a nepřesně na Henrika a Židlický už najel do offsideu, takže se bude pasovat i modrý čáry Caroliny. Čas se nám trošku krátí, ale já doufám, že pořád těch 14 minut, které zbývá do konce třetí třetiny, že je ještě dostatečných. Je tam Salvador zlomil hokejku, ještě Scott Gomez vybojoval kotouč. Salvador, prosím, jdeš pro hokejku, sakra, jeď si pro ní, no má, jo, už jí má, dobrý. McClement, dává na Holmströma. Ten vrací McLementovi, Židlický ho tam brání, McLement nakonec vystřel, Cody Schneider přehledem. A teď nepřestá rozehrávka a máme kotoučmi, Tuomo Rutu. Tuomo Rutu jede na branku, dostává se do breaku, Tuomo Rutu, gól, 2-2. Takže využíváme tuhletu situaci, tohle přečíslení, to spíš únik Tuomo Rutu. A tam byl trošku ležérní zákrok jednoho z obránců Caroliny, který nechal Rutu a dojet až k bráně před brankáře Chudobina. No a Rutu to udělal krásně, hezky do forehandu. No a vymetl tam tu spavučinu za Chudobinem a vyrovnává tedy důležitým gólem na 2-2. Takže dneska ta třetí lajna hraje skvěle a Tuomo Rutu to opravdu potvrzuje. Mám velkou radost, že jsme zpátky ve hře. No a doufám tedy, že teď v té polovině třetí třetiny strhneme vítězství na naší stranu. Uvidíme. Klau kotouče. Stále Ryan Klau, čeká, že se mu tam někdo nastaví, ale zatím nikdo, ale John Merrill teď může střílet, ale zlomil hokejku. Dneska se nám to nějak láme, ale pozor teď, ale Merrill krásně, i když bez hokejky, tak hraje tvrdě. A podívejte se, ještě teď Zubrus tam zranil jednoho z hráčů Caroliny.
Já myslím, že to je Meloni, ale jsem si úplně jistý. Hezky ho tam, že nejdřív ho tam sejmul Merrill, pak ho tam sejmul Zubrus a tak to už bylo na Meloniho dost, takže ten už asi opouští tenhle zápas. Takže vazování naší modlý čáry, Gionta proti Stalovi, Gionta teď hraje z jasně, protože Jágr hraje místo Havláta i ve čtvrtý laně. Takže je to docela, Jágr hraje ve dvou lajnách, stařeček, ale docela mu to jde. Pojďte se, jak Rmírák rozehrál na Giontu, Gionta, jeho dělovka. Škoda, Gerb dává dopředu na Jerna Stola. Stále Stol, já zde podle mantinelu, John Merrill tam sprintuje, je tam dřív, ale nakonec je uvězněný u mantinelu, takže ta přidávkou se zbocnil Semin. Zkoušel se natlačit se bránu, nakonec jsme to ustáli a můžeme dopředu opět my. Ale přidávka na Giontu od Merrilla neprošla, pozor na Gerba, který znovu zkouší něco vymyslet, nakonec puk je za naši bránou a Mike Ryder zadává naši akci. Adam Henrik to zkouší dopředu a byl zastavený Harrisonem, škoda. Lyles, Neš, dává zpět na Lylese, to je hrozný jméno. Nahazení do naší obrany třetiny, tam je Merrill, dává na Klowa. A to je opravdu tvrdá hra na obou stranách, hráči teď strážej. A výborně, teď Klaus se dostal ke kotouči, ale byl tam faul. To mě mrzí Adam Henrik a ani jsem pořádně neviděl, co se tam stalo, pojďme se na to podívat. Jestli to bylo hákování zase nějaký, nebo těžko říct, takže Adam Henrik, aha, takže tam trošinku nějaký malý háček byl. Takže budeme hrát docela nepříjemné oslabení. 3,5 minuty do konce třetí třetiny a z toho 2 minuty budeme hrát ve čtyřech. Tak doufám, že se ubráníme. Justin Falk, uf. Je, pozor, přidávka před bránu, tlustý, ještě dorážka, víte, že Corey Schneider teď. A je tady konečně vyhození až do obrany třetiny soupeře, takže si můžeme chvilku oddechnout. Justin Falk tedy rozehrává akci Caroliny, Sekera, dává na Lindholma, ten nahazuje naši obrany třetiny, tam je Neš, pozor, přidávka na Lindholma, krásně Corey Schneider. Corey Schneider dneska hraje docela dobře, musím říct. Ty jeho zákroky jsou docela dobrý a musím říct, že ani jeden gol se podle mě nedá moc přičíst na jeho vrub. Teď výborně se dostal Gomez do úniku, škoda, ta klička nevyšla, to mě mrzí. Mohli jsme vést 3-2 i ve vlastním oslabení, bohužel se nepodařilo. Ještě 40 sekund se budeme bránit, Gerb udělal hezkou kličku a konec vystřelil. Výborně, Corey zase jistý zákrok, z toho tlustý, ještě si stražená střela. Ještě Lyles tam zkouší něco vymyslet. Teď nás tam Carolina obstřeluje, nakonec jsme u kotoučemi a Scott Gomez může zkusit znovu nějakou akci. Gomez dává Camilleriho a ten je tam úplně sám, nakonec ho Jordan Stoll obral o puk. Erik Stoll a už se plném počtu, Alexander Semin nahazuje podle mantinelu a tam je Corey Schneider, vrací puk do hry Jelinasovi. Ten dává Camillerimu, Adam Henrik. Henrik. Čeká, až mu vystřílej spoluhráči Larsson, ale nedostal se ke střele, zatím Larsson na Jelinase, teď si dělá prostor, Jelinas dává na Rutu a škoda, ten netrefil do přidávku, ale Rutu ještě získal kotouč. Henrik, přidal, zkoušel přidávat přebránu, ale tam byl jeden z hráčů Caroliny, to mě mrzí, jsme tam kombinovali v útoční třetině, ale nic z toho nevzešlo. Pozor na Carolinu, výborně Klau. Posledních půl minuty třetí třetiny, takže se možná bude prodlužovat, ale škoda, Zubrus byl odstavený od kotouče. Pozor na Carolinu, McClement, hlavně teď nedostat gol. Klau, zmocnil se kotouče, dává na Larsna. Larsson to zkouší, náš obránce jde dopředu, Larsson. Stále se předávka před bránu a tam byl Holmström, škoda. No a teď posledních pár sekund. Hemsi, ale ještě máme kotoučmi, backendová střela Michaela Rydera, bohužel taky neúspěšná, no a je tady konec základní hrací doby, stav je tedy 2-2, mám velkou radost, že se mi alespoň podařilo vyrovnat, ale trošku mě mrzí, těch šancí jsem měl dost, že tam nepadl aspoň jeden gól navíc, no. Takže se tady je tady 5-minutové prodloužení 4-4 a když se nerozhodne, budou nájezdy, já doufám, že rozhodneme v prodloužení. Jaromír Jágr má kotouč. A tam mu najíždí Salvador a jeho dělovka, škoda, že vedle. Erik Stoll, Semin, pozor teď na protiútok Caroliny, ale máme zatím docela dobře pokrytýho hráče Caroliny, tady nahození za další bránu a tam sprintuje Židlický, ještě Stoll a Židlický ho obral, nahrává Henrikovi, ten může dopředu, Adam Henrik, no, zkusí to sám, Henrik, přidávka před bránu a tam byl Justin Falk, ten tu přidávku na Jágra zblokoval a pozor na Erika Stola na druhé straně, Židlický ho tam ale pokrývá, Erik Stola drží kotouč a nahrál přímo Adamovi Henrikovi na hokejku a můžeme dopředu, Židlický s Henrikem, taková netradiční dvojka pro útok, Marek Židlický nakonec vystřelil a přímo do brankáře Chudobina, Gerb,
Staleger dává na stola, ten se hezky vyhnul našemu hráči, ale Židlický ho nakonec odzbrojil. Zajíček, ale Folk ho zastavil. Jordan Stoll. Stále Stoll, Kamaleri tam zblokoval tu přidávku na sekeru. Kamaleri ještě bojuje u kotouč, tam je Gerb, Stoll. A sekera už zase drží kotouč za šibaný třetině, teď nás tam Carolina docela zamlkla. Pozor na tuhle situaci, naštěstí. Tam jeden z hráčů Caroliny netrefil ten kotouč, byl to Stoll. Uf, Židlický. Zajíček, Trevi Zajíček. Tam kličkuje, čekáš, že se spoluhráči vystřídají. Bohužel neudržel kotouč moc dlouho. Pozor se na další vlnu útoku Caroliny. Uf, je tady poslední minuta prodloužení. Tak uvidíme, jestli se rozhodne, nebo jestli dojde na nájezdy. Židlický dává na Jágra. Jaromír Jágr, no, je oddělovka. Chudobiný opět zase chytil, to mě mrzí. Tak já tam dám tu třetí čtveřici, kterou tady máme na tyhle situace. Scott Gomez s Cavalerim. V obraně Larsen a Jelinas. Jelinas má právě kotouč a smířil těsně vedle. Ale ještě vybojoval puk. Jelinas ale nestihl kotouč odehrát. Tlustý ho obral. A pozor na Dwyera. Larsen proti Dwyerovi a Larsen ho hezky zastavil. A pozor, Jelinas musí na Tlustýho vystartovat. Dwyer! Dwyer střídí a výborně Cody Schneider. Kamaleri. Jelinas, tam je předu může Scott Gomez. Gomez tam dostává doprost... Dělal si prostě Gomez, zkoušel kličku z úhlu, ale nakonec Chudobin byl připraven ještě Herold, ale mířil vedle. Tlustý za bránou soupeře, ale ještě tam bude Jelinas, ne, Hemsi, ale výborně Henrik na něj vystartoval, hezky zastavil. Posledních 5 sekund, co mají Kamaleri, zastavený, škoda, takže vypadá to, že dojde na nájezdy a je to tady. Nemám velkou radost, protože nájezdy jsou tak 50 na 50, jak já vždycky říkám. A budu tedy zvědavý, jestli se nám podaří nájezdy vyhrát. Tak pozor, je tady první pokus Caroliny a výborně Cory Schneider zlikvidoval tenhle nájezd. Tak a za nás jde Jaromír Jágr proti Chudobinovi. Jágr, je to tam! Jaromír Jágr proměňuje svý trestný střílení, to byl trestný střílení, nájezd. A dostává náš tým nájezdy k dobrení 1-0, tak zatím to vypadá dobře. Erik Stoll proti Cody Schneiderovi. Erik Stoll, uf! Ne, naštěstí tu kličku nedokončil dobře, takže vedeme stále. Mike Kamaleri, já si zkusím vystřelit. Mike Kamaleri je střelec, ale nevystřelil moc dobře. Já jsem chtěl do růžku a bylo to po ledu spíš. Na druhé straně Gerb, Nathan Gerb proti Cody Schneiderovi a bohužel vyrovnává. Takže Nathan Gerb to udělal dobře. Za nás tedy Trevi Zajíček zkusil, já to zkusím do backendu teď. Trevi Zajíček, ne, nezvedl ten kotouč. Škoda. Takže stále 1-1. Na druhé straně se rozjíždí Jordan Stoll proti Corybu Schneiderovi a minul bránu. Takže stále nerozhodný stav. Adam Henrik, náš nejlepší hráč, nebo nejproduktivnější hráč Henrik, ale já jsem chtěl udělat kličku do forehandu, nevyšlo mi to, nestihl jsem to už dát do druhé strany. A Jiří Tlustý. Jiří Tlustý dává gol, tak to mě mrzí. No a Carolina vede, musíme teď dát. Pete Herold musí dát, může napravit tu svoji chybu. Pete Herold a nedává a Carolina tedy vítězí 3-2 po samostatných nájezdech. A bohužel dneska takovým smutným hrdinou z naší strany je Pete Herold. Díky němu už padl ten druhý gol Caroliny a který nakonec neproměnil ten rozhodující nájezd. Ale nevadí, měli jsme teď několik výher za sebou, takže si můžeme i tady tu jednu porážku prodloužení dovolit, si myslím. Naše šance na playoff se tím nějak výrazně nesnižujou. Takže ale doufám, že příštím zápase se to asi otočí, že zvítězíme. A my se teď můžeme podívat alespoň proti jakýmu týmu budeme hrát příště. Bude to Arizona. Ta má, koukám, bilanci 27 výher, 27 porážek, takže celá vyrovnanou. Měli bychom je porazit, tak uvidíme, jak to půjde. A jinak pomaličku se blížíme ke konci února, kdy vytradujeme Marka Židlického a Jaromíra Jágra do týmu, do jiných týmů, podobně jako v reálném životě. Takže pak budu docela zvědavý, bude taková pro mě výzva, jak ten zbytek sezóny proběhne, protože bude mít o dva dobrý hráče míň. No uvidíme, aspoň třeba budou moc naši mladí hráči se trošku ukázat. No. Tak, podíváme se ještě klasicky, dneska vám ani nebudu ukazovat statistiky hráčů, vidíte, že Henrik stále vede 46 body, ale chtěl jsem se podívat na tabulku divize, jsme stále třetí, takže držíme si pořád postupový místo. Díky moc za pozornost, mějte se a čau.